Piráti podlehli v 16. kole první ligy Mostu 2-3 po nájezdech. O krátké zhodnocení zápasu poprosím nejprve hostujícího trenéra Václava Baďoučka. Já v první řadě musím pochválit mužstvo, že i za toho nepříznivého stavu, v jakém jsme nastupovali do třetí třetiny, v sobě našlo tu sílu a zabojovalo a nakonec to utkání obrátilo ve svůj prospěch. Myslím si, že ta dělba bodů, tak jak dopadla, nakonec je zasloužená, protože první a třetí třetinu jsme odehráli velice dobře, pouze v prostřední části hry nás domácí přehrávali, takže já jsem spokojený a myslím si, že ty dva body si dneska zasloužíme. A nyní domácí trenér Aleš Toter. Tak my máme spoustu hráčů zraněných a improvizujeme se sestavou, navíc po první třetině musel skončit i vlastně Golman Kopřiva pro zranění zad a doufáme, že bude v pořádku a myslím si, že to, že bychom neměli ztratit vedení 2-0 během 3 minut a že nás ten soupeř nepřehrál, ale prostě uděláme drobný chyby, že nevyhodíme Kotouš nebo nejsme tak důrazní ve třetině. Po podobných chybách jsme dostali vlastně na 2-2, pak jsme začali se svojí nervozitou zápasit a i když jsme měli samostatný nájezd a akci 3-1, tak jsme to nedotáhli, ale myslím si, že jsme byli nezaslouženě ve vedení 2-0, že celý ten zápas od začátku nám neset a nedokázali jsme zopakovat výborný výkon z Litoměřic a blahošném soupeři ke dvou bodům a myslím si, že to, že bychom neměli takhle hazardovat přízní diváků a ztrácet body doma. Bohužel musíme hodit za hlavu a soustředit se na další těžký zápas s Jihlavou už v pátek večer. To je všechno. Díky.